tady dlouho nebylo. Ne, takže... Ještě jsem neviděl, co vidělo od tebe, jak jsem to vidělo. Bohrozný, když mě musel smazat. Ale kde se to prý začíná, jo? Kde se to začíná, nekoho šabit, takže jsem chytrá. Tak hnus, ale. Už se ti nelíbí, jo? Show Freddie Mercury. I want to break free. Jak si to doma trénuje? Já to najetý, víš? I want to break free. Ty musíš ještě na tu zelenou podlažku. Já si to zapnu pěkně, abych to... Musíš trochu dál, ale... A to máš i tak stejně, ne, obecně? Já šel, šel, dal baby a všude tancoval. Ty jsi neviděl toho? Je to normálně vybáku ještě den. Čum, to je úplně luxusní světlo. Jak se jmenuje ten film? Jaký kriplem? Myslím, že je trošku něco. Alabami. Jo. jak tam dělat Jan Hall, veď? Ne, jako jsi necítil naštěstí. Tyba teplíčko pěkný, jako. Kuk, jako mám, jsi jich za 10 minut na YouTube. Jako mám pěknou tady bundičku, nechutný gejíček. Prej gejíček, jako. Jsem gej, jsem gej, jsem teplej. Musíme se zaspívat, jo? Dobrý přiznání. Dobrý, ne? Že by? Vystřiháš to ten zbytek okolo, jenom to jsem gej. To stačí.